ale musíme přeci jenom zaujmout stanovisko. Já jsem byl v tomto týdnu několikrát kontaktován a bylo mi řečeno, že je nutné, aby dělnická strana zaujala stanovisko, abychom se k tomuto vyjádřili. A rozhodně nemůžeme strkat hlavu do písku. Takže bych byl rád, aby poté sjezd svým hlasováním zvážil, jestli podpoříme jednoho kandidáta či druhého. Ale já osobně to vidím jako volbu mezi dvěma zly. To není nic jiného. To není volba dobra a zla. To je volba mezi dvěma zly, z nichž jedno je možná menší, rozumíme mu, protože umí česky. To druhé, tomu nerozumíme vůbec, pokud tam nejsou titulky v televizi. Jakýsi žbrblající kníže, který nepokrytě dneska dává najevo, o co mu vlastně jde. Pokud jste sledovali ty diskuze, jakože asi ano, protože vás politika zajímá, tak si myslím, že jste si udělali dostatečný obrázek. Takže skutečně to není volba dobra a zla, ale je to volba mezi menším zlem. A já se ptám, co je to menší zlo? Je to tedy bývalý premiér Miloš Zeman, který nejraději v minulosti objímal stromy na Vysočině, aby se poté rychle do politiky vracel? A nebo je to nepokrytě německý, rakouský kníže Schwarzenberg, který by snad na hradě vyvěsil ještě rakouskou vlajku a pokračoval by v rozdávání státního majetku svým kamarádičkům. Takže musíme k tomu zaujmout stanovisko, musíme se k tomu vyjádřit. Já osobně, říká se mi to hrozně špatně, říká se mi to nelehko, říká se mi to velmi složitě. Já prostě budu muset podpořit toho Zemana. Protože když to vezmete, tak nemůžeme zůstat stranou, musíme se k tomu opravdu vyjádřit. A já si přeci nepřeji, aby na Pražském hradě se mluvilo německy, aby tam vlála cizí vlajka, aby tam byl usínající kníže, který bude mít pohobku na každém rohu, aby to byla skutečně ostuda České republiky. To je můj názor, to je moje stanovisko, které nikomu nepodsouvám, pro Boha to vůbec ne. Ale byl bych rád, abyste se tady k tomu vyjádřili a abychom i k této prezidentské otázce zaujali stanovisko v usnesení sjezdu. Takže opravdu to zvažte a můžete v diskuzi klidně říct si svůj názor, protože skutečně dneska si nemůžeme vybírat. Já bych chtěl také poděkovat všem, kteří usilovně scháněli hlasy pro moji prezidentskou kandidaturu. Myslím si, že ten výsledek nebyl vůbec špatný, ale ono upřímně řečeno, kdyby ministerstvo vnitra prozkoumávalo každý podpis na každé petici u všech kandidátů, kteří to tam předložili, tak podle mě by nekandidoval nikdo z nich. To zcela jednoznačně. Tam byly podvody, machinace, k tomu jsme se nechtěli snížit. Takže jsme k tomu přistoupili s čistým hledím. A jsem přesvědčen, že opravdu to menší zlo je to, jak už jsem řekl. Ale nyní je na vás, aby vy jste v diskuzi řekli svůj názor. Já jsem to sledoval i na internetu, diskuzi na webových stránkách, hlasování na webových stránkách dělnické strany. Tam to bylo celkem jednoznačné. Ale je nyní potřeba, aby vy, delegáti, jste se k tomu také vyjádřili. To je tedy nadnesení tématu, jednoho z tématu do diskuze. Jinak vám tedy ještě jednou děkuji za projevenou důvěru. Už jsem se bál, že budu muset jít objímat stromy na Křivoklácko. Zatím si dám tedy pauzu a vrhneme se společně do další práce, protože musíme udělat vše proto, abychom zachránili tuto zemi a také musíme pracovat na tom, aby dělnická strana neustále vzrůstala. Děkuji za podporu, velmi si toho vážím.